koupil jsem přítelkyni Labubu a tohle se stalo. Šílený. Takže já bych chtěla tohle nechci. Ten se mi nelíbí. Ten se mi nelíbí. Jak všechny. A toho Secret chci taky. Ale ten tam není vidět. Musím se koukat. A už to nevidím. Já nevidím, jaký tam je, no. Pane bože. On má křivý ksicht. Mám tam kartičku aspoň. Má vypadat takhle, ale on má trošku křivou. A mám tam to, že to můžu pověsit na klíče. Tak to asi radši nikam nepověsím. A má otočenou nohu. Mega real.